Příběh Suez Lyonnaise d'Ezo je příběhem o této planetě, o lidech, kteří na ní žijí, a o vodě, z níž život vzniká. Společnost Suez Lyonnaise d'Ezo patří ke světové špičce v oblasti infrastrukturních služeb, rozvoje měst a ochrany životního prostředí. Vznikla v roce 1997 sloučením dvou firem s více než stoletou historií. Lyonnaise d'Ezo přinesla zkušenosti z oblasti vodohospodářství, životního prostředí a stavebnictví. Suez obohatil skupinu o dlouholetou tradici bankovních a finančních služeb. Voda. Energie. Zpracování odpadů. Komunikace. Tyto čtyři klíčové oblasti působení skupiny se kryjí s životními potřebami lidstva. Základní hodnotou skupiny Suez Lyonnaise d'Ezo jsou lidé, spokojení zákazníci, obchodní partneři i zaměstnanci. Naší historicky nejstarší činností je výroba a distribuce pitné vody a odkanalizování a čištění vody odpadní. První města svěřila péči o své vodní hospodářství firmě Lyonnaise d'Ezo již v roce 1880. Upravenou vodu z povrchových a podzemních zdrojů dodáváme zákazníkům mnohdy i na místa, kde je jí málo nebo není vůbec. Klademe důraz na kvalitní zpracování odpadních vod a jejich minimální dopad na životní prostředí. Naše mezinárodní síť výzkumných center je připravena hledat optimální řešení konkrétních problémů. Disponujeme největším soukromým rozpočtem na světě v oblasti vodohospodářského aplikovaného výzkumu. K našim největším úspěchům patří například vynález membránové ultrafiltrace vody a nová metoda analýzy vody pomocí DNA čipu. Jsme největším světovým poskytovatelem vodohospodářských služeb. Naši strategii zakládáme na průhledných a dlouhodobých vztazích s našimi partnery i veřejností. Od roku 1991 má Lyonnaise d'Ezo jako vůbec první zahraniční vodohospodářská společnost zastoupení i v České republice. Dnes působí v šesti významných vodárenských společnostech v Čechách i na Moravě. Péče o zákazníka a neustálé zkvalitňování poskytovaných služeb jsou přirozenou součástí firemních strategií všech našich společností. Spoléháme se na místní management a experty, kterým poskytujeme nové příležitosti pro jejich odborný růst. Celosvětové technické i finanční know-how, výsledky aplikovaného výzkumu, pomoc při financování vodohospodářských projektů, to vše je k dispozici našim partnerům v České republice.
Jedním z konkrétních výsledků vzájemné spolupráce je rozsáhlý projekt rekonstrukce a intenzifikace čistírny odpadních vod v Modřicích u Brna. Jedná se o první vodohospodářský projekt v České republice, spolufinancovaný Evropskou bankou pro obnovu a rozvoj. Dalším příkladem je i pomoc společnosti při záplavách na Moravě v roce 1997. Nelze opomenout působení Lyonnaise des Eaux v oblasti všeobecné osvěty, zvláště ve vztahu dětí i dospělých k vodě. Příběh o vodě pokračuje dál. Pište ho s námi.